Program Erasmus Plus Comenius je určen školám všech typů, to znamená mateřským, základním a středním školám a především jejím žákům, to znamená dětem z předškolního vzdělávání, žákům, žákům základních škol a středních škol, ale také učitelům, ředitelům škol, vedoucím pracovníkům škol a v neposlední řadě nepedagogickým pracovníkům škol, to znamená například vedoucím školních jídelen, knihovníkům a podobně, také třeba družinářům. Do tohoto programu se mohou zapojit ale také zřizovatelé škol na všech úrovních, to znamená ať už tedy na úrovni měst, obcí, svazku obcí, krajů a podobně. Program je určen také tedy jejich zaměstnancům. V rámci programu Erasmus Plus pro školní vzdělávání dochází ke spoustě změn ale myslím si, že všechny změny jsou pozitivní a že pro případné uživatele tohoto programu přinášejí větší škálu možností, jak tedy programu Erasmus Plus pro školní vzdělávání využít. V první řadě jsou to především projekty mobility škol, kdy školy a instituce mohou žádat o Projekty na vysílání pracovníků, na zahraniční stáže, na výukové pobyty a také třeba na stínování práce zahraničních kolegů. Tady se otevírá všem uživatelům větší škála možností, jak tedy tento program využít, protože do současné doby se jednalo pouze o krátkodobé účasti na kurzech a vzdělávacích aktivitách. Pracovníci škol a vzdělávacích institucí mají možnost se podívat, jak podobnou činnost vykonávají pracovníci na stejné pozici v zahraničí. Mohou si tu práci dokonce i vyzkoušet. A tím získat nové zkušenosti, jak tedy se tato činnost vykonává v Evropě. Další možností zapojení pro vzdělávací instituce a školy je také možnost strategických partnerství mezi institucemi, kde jednak mohou školy mezi sebou vzájemně spolupracovat, vyměňovat si žáky starší 15 let. A dokonce i učitelé se mohou zúčastnit dlouhodobé mobility. Ta dlouhodobá mobilita je naprostou novinkou programu Erasmus, kdy učitelé mohou strávit až jeden školní rok na škole v zahraničí, na partnerské škole v zahraničí. Další možností spolupráce je pro zřizovatele škol, to znamená, na, na úrovni regionu mohou si vyměňovat vzdělávací strategie mezi tedy partnerskými regiony, mohou přispívat potom k tomu, aby. Ty vzdělávací strategie byly lépe aplikovány v praxi a aby tímto přispívaly zaměstnatelnosti svých obyvatel.